Ve středu 15. září dopoledne dokazovali své cyklistické dovednosti v praxi i při testech žáci ze speciálních a praktických škol. Na dopravním hřišti v našem městě se konala dopravní soutěž mladých cyklistů. Děti přijeli z Votic, ze Sedlčan, do Žmitalu pod Třemšínem, samozřejmě tady i Příbram a Sedlec Prčice. Jaké disciplíny budou děti plnit? Tak máme připraveno 4 disciplíny, to znamená jízda městem, tady za náma, po dopravním hřišti podle pravidel silničního provozu, to kontroluje městská policie. Pak tady máme jízdu zručnosti, zdravotnickou přípravu a vlastně testy, to jsou pravidla silničního provozu. Proč je důležité, aby děti absolvovaly takovou tu soutěž? Co jim to přináší? Od 10 let můžou samostatně jezdit na kole. A proto tyto soutěže jsou pro děti starší 10 let, to znamená, že tady je 5., 6. třída a pak 7., 8., 9., dvě kategorie. No a tady si vlastně oni mezi sebou znalosti těch pravidel vlastně v praxi ukazují a ty nejlepší potom dostanou nějaké ceny. Je ta soutěž postupová? Bohužel toto je vždycky jenom základní kolo. Kolo oni mají nejdřív na základní školách, pak přijedou sem. A bylo to vyhlášeno pro vlastně okresy Příbram, Praha Západ a Benešov. A tady vlastně oni skončejí. Soutěž je vždy jednou do roka a vždy pro děti 5., 6. tříd? Jsou tady dvě kategorie, to znamená mladší a starší. Takže je to vlastně i 4, tady může být, takže 4, 5, 6 a pak 7, 8, 9. S kým spolupracuje Autoklub při přípravě a vůbec při konání této soutěže? Takže vyhlašovatelem je vlastně ministerstvo dopravy. No a my máme tady ty oblastní spolky, co znamená třeba Červený kříž, který nám tady dělá zdravovědu, městská policie, ale i státní policie, která vlastně dohlíží na to, aby nám se nikdo nevěl a aby nám tady prostě se nic nestalo. Potom teda tady máme taky zástupce třeba i z města. A myslím si, že ten, kdo prostě přiloží k ruku dílu tady, tak aby prostě to zdárně dopadlo, aby se to dětem líbilo a hlavně vždycky záleží na počasí, což nám dneska vyšlo.